Už tak 10 let vypadá stejně, takže 24 mu být nemůže. A navíc já ho nepomlouvám. On ví moc dobře, že ho pořád mám ráda. Pořád mám k němu city. A že se ke mně v soukromí choval jako k princezně. Georgi, ty jsi blbej, co... Jo, jinak, Georgi, co tady tu Nikol balíš, prosím tě? Co tam píše? To nevidíš, jaký tady balí? Klidně, ať se to všichni, no jako docela s ní toká, no. Georgie. Ale a co si myslíte o tom rozejít se s holkou přes TikTok video? No, to je pěkně hnusný, ne, lidi. Pěkný humáč. Milošek nám usnul. Upřímně nic moc. Ty vole. Hnusný, úplně v pohodě. Prej v pohodě. Si děláš teďka Fenixko. Hele, Fenixko, ty jsi určitě ta, co je moderátorka. U Strážce, viď? Já si to zasloužím, děláš si srandu. Já si to zasloužím. Já jsem Ondymu v životě nic neudělala. Nic. Však je nová doba. Vůbec neznám, cože. Ne, George schválně lže, že ji nezná. Hele, prevíte, ale zeptám se tě na rovinu, jo? Jestli si se třeba nechceš psát nebo se seznámit, já to pochopím, jo? Já to tady říkám radši na rovinu, jo? Já jsem všude a nikde nikomu nepatřím. Tak je to strážcová moderátorka. Pěkný. No. Přitom Adele je roztomilá, fakt. Hej, co ty tady jedeš do mě, prevíte? Georgi, nemáš dělat herečku tady. Georgi, to vím i já. Jak máš Nikol rád? Nedělej se. Mně spíš přijde smutný, že tě požádal o ruku, ale nic jste spolu neměli. Mě to taky, ale jako to spousty mým kamarádkám. Adelka, život jde dál, jako, tak co má dělat? Jako? Jak chceš ty, jsi svobodná, můžeš si dělat, co chceš. Napíšu číslo, zbytek je na tobě. Vidíš to? Prevíte, i ty jeden. Mně spíš přijde smutný. Jo, Ondy to se mnou hodně posral. A ještě, Rený, a ještě kamarádice, to mi dá i Rený za pravdu, kamarádice s reakčním kanálem, víc do prdele, reakčnímu kanálu, jako je Vladěna. Jak se někdo může kamarádit s reakčním kanálem, to nechápu. Já nevím. Já se v životě s žádným reakčním kanárem nebudu nikdy. Člověk by měl se vzít max po 5 letech, aby to bylo kouzelné. To máš pravdu. Jako prevíte, v tom s tebou souhlasím. A bydlet spolu až po roce. Ne, nechci, Beruško, já si budu psát s prevítem. Já si radši budu psát s člověkem, který ho znám a prevít to ví, že se známe osobně a nedělej. Myslím, že to byla náplavka tenkrát v létě, když jsem bydlela ještě v Praze. Hele, já bych tě strašně ráda dala na okno, ale já to nejsem moderátor. Wolfíku, nejde to, Milošek nám usnul. A nebo jestli chcete, já zapnu stream, ale Renča tam asi už nebude. Já už nepřijdu, ať to zapnete, když tak k ní běž, Wolfíku. Protože já... Jestli chceš, můžeš jít ke mně na okno a prevít může jít taky ke mně na okno. Nemám s tím problém. Kluci. Počkej, Ondy mi přestal psát potom, co ze mě dostal lehtivý Cože? To si děláš prdel. Ještě, že já jsem mu nic takového nedala, ty vole. Joj. Až takhle. Prevíte, jestli chceš, protože Wolf chce na okno. Já zapnu svůj stream, tady Rený půjde spinkat. A Miloškovi se to stejně, Miloškovi se to vypne. Že jestli chceš, prevíte, tak můžete jít ke mně na okno. Georgi, půjdeš taky? Si budu ukázala. Ne, naštěstí po mně žádný takový fotky nechtěl.
Dobře, tak já nevím, Fenixko, ale má tam stejnou profilovku, jako máš ty lidičky, trošku lidskosti, ne? Hele, Prevíte, a jestli chceš, Rený tam je, myslím, že je taky moderátor. Můžeš holkám pomoct a můžu ti dát Prevíte moderátora. Já tady nejsem moderátor u Miloška. Ne, u mě seš moderátor. Jo. Dobře, tak to není ona ta Fenixka, tak se velice Fenixko, omlouvám, sorač. Ondy mě chtěl minule taky jako moderátora. Aha. Že si Prevít zaslouží moderátora. Určitě. Prevíte, ale já ještě nevím, jestli to budu zapínat, protože já tady fakt nesmím rušit ty sousedy. Já si potřebuji tenhle byt vážně udržet, protože je krásnej a chci v tom bytě být. Takže já to možná ani zapínat už nebudu. Protože tady mezi těma zdma to je fakt všechno slyšet. Spíš si, Prevíte, půjdeme napsat nebo zavolat, tak si napíšeme. Dobrý nápad, Prevíte, soukromí je nejlepší. A já ráno, já jí nechám spinkat tady kočičku a třeba tak v 10 napíšu na dobré ráno. Že Aďo, já se bojím, teď když se vypneme odtud, tak Milošek se tam ukáže, nebo ne? Počkej, ono je vysílání pozastaveno, tak to by se nemusel ukázat. Tak zkusíme odejít a uvidíme. No a co když tam bude ležet nahatej na gauči? Co s tím potom? Hele, Wolf, tak přijďte ke mně, já ho zapnu. Wolfe, já ani nevím, jestli tě sleduju. Sleduju, dobrý. No pokud je na kafe a trvá to 5 minut, se to vypne, aha. No hele, já nevím, Prevíte. Jako to už je díl jak 5 minut. Hele, Prevíte, já nevím, já jsem na streamech nebyla 2 měsíce, takže a hodně se změnilo. Nic, tady Rený půjde stejně spát a my si Prevíte jdeme napsat soukromě, nemůžu. A já si pustím horor a budu usínat o filmu. A já čekám, nevím, jestli to vyjde ještě tenhle rok, možná to vyjde až příští rok, ale v cizině už to je. Já čekám, až vyjde 3. série Wednesday. A jako pro mě já Wednesday jsem, protože Wednesday taky myslí jenom negativně jako já a taky nikdo nemá rád jako mě. Počkej, kdo je Paralen a proč už? Hele, Paralen je prostě neznámý člověk, ten nechce, aby někdo věděl, kdo to je, ale Paralen je můj donátor. A hlavně vyjdou nový videa, kde mi Paralen přes umělou inteligenci, to se poserete všichni, kde já Paralena nechci a on mě taky ne. Kde poserete se, protože Paralen mi udělal přes umělou inteligenci video, kde normálně Homer Simpson mě objímá. To je dobrý. A ještě mi udělal přes umělou inteligenci, že si Simpsonová rodina toho seriálu sednou na gauč a v televizi koukají na mě. Ale teď je včera, jak jsem byla tady u Rený a u všech na který tu byl Paralen a posílal mi dárky. I na mém streamu mi posílal dárky. Tak asi spí. Adelka už si dokouřila. Já vím, já si to jen tak kouřím, protože nemám jinou cigaretu. Tak jen tak na prázdno. Prázdný vzduch. A kdo je Paralen? Ty to víš. To je prášek na hlavu. Anální fixace, cože? Co prosím? Na prázdno říká se tomu placebo efekt. Buď ticho, Prevíte. Ticho, zlato, buď sticha. Nic, ale lidi, já jdu, protože už tady nechci fakt řvát těm sousedům. Já taky půjdu a Milošek se to vypne Miloškovi. Počkej, s jednou holkou prý Ondy spal pár týdnů zpátky. Co? Cože? Co prosím? Co tady píšete za hovna? Jako když byl se mnou, psalo se to na Instagram skupině, jako když byl se mnou. Tomu nevěřím, blbost. Ty kravina. Jenže já, i když se ho zeptám, on mi pravdu neřekne. Mě psal taky. Vidíš, tak se budou ozývat holky. Kdo to tady napsal? Kdo to napsal? Počkej, se podívám. Psalo se to je nějaký, prosím tě, nevím, to znáš ten nick, tu Krisby znáš? Neznáš.
No, tak to je blátekec. Ale já v té Instagram skupině nejsem. Ale nebyl s žádnou holkou, nespal, když byl s Áďou, to je kravina. Ale možný to je, Renčo, protože on mi vždycky napsal zprávu, když se zbudil, to bylo třeba odpoledne a pak se třeba byl schopný několik hodin neozvat. Cože? Takže možný to je. Jo, on mi skoro vůbec nepsal. Jo. Hele, prevíte, nic, běž mi napsat to číslo na TikTok, já si tě můžu dát na WhatsApp a já končím, aby tady měli sousedi klid. No. Takže dobrou noc a prevíte, čekám na tvoji zprávu, jenom počkám, až odepíše. Hele. Já taky, hele. Dobrou noc. Dobrou noc, dobrou, ostatce mu ten stream vypne.